Chtěli jste se někdy vcítit do role animatronika? Tak já vám dám teď úplně totálně jedinečnou možnost, protože v této hře si to dneska vyzkoušíme. Vydejte lidi u nové hry, která se jmenuje Poppy World Playtime Ground. A ta hra vlastně nám dává možnost si zahrát za animatronika, který má samozřejmě asi evidentně zavraždit kompletně všechny lidi vždycky v nějaký restauraci nebo pizzerce, no prostě normálka. Prostě úplně totálně jak ve FNAFku, no rozumíme si. Ale samozřejmě budeme tady hrát možná i dneska za Hugiho, protože jsem tak viděl nějaký screenshoty a vy si můžete toho vašeho animatronika totálně nakustomizovat, vlastně jako jeho hlavu, ruce, všechno možný. Prostě uděláte si svého vlastního animatronika a jo, vypadá to fakt dobře. Pokud se vám bude video líbit, hoďte samozřejmě like jako vždycky a jo, jestli chcete pokračování, napište mi to do komentářů. Nicméně, teď už se jdeme do toho samozřejmě vrhnout, pojďme se na to mrknout. Já tady teda mám teda krásně hned na začátek, vypadá to, jak kdyby to byl rozbitý Freddy, vůbec totálně nevím, jaký jako to má být Freddy, když tak mi můžete samozřejmě napsat do komentářů, jaký přesně tohoto Freddy je. Jo. Já se v těch různých variantách Freddyho a všech možných jiných fakt jako nevyznám. No a mým úkolem v této hře je kompletně zničit všechny možné věci. Samozřejmě za toho získáváme nějaký ty peníze, když zničíme nějaký ty zlatý věci, ale my musíme pozabíjet kompletně všechny lidi, co tady teda momentálně máme, protože to je naším prostě cílem v této hře. Jo, dneska budeme ty zlí. Já osobně jsem docela rád, že tady konečně nějaká hra, která vám jakoby v podstatě dovolí být právě tím zlým, přece jenom ve všech možných jako hrách jako přemožně normálně jako hrajete za ty hodný, takže ano, konečně můžete hrát jak jednou za toho zlýho. Nicméně, ale jdem se o toho vrhnout, hele, počkej, enemy nearby, co to sakra? Oh, oni zavolali policajty! Oni zavolali policajty, sakra, musíme dostat pohody, dělej, dostanete policajty. Jo, koukám aspoň za policajty, máme bonus, takže to se celkem hodí. To je velmi dobré. Počkej, hele, oni se dokonce schovávají takhle, jo, no tak to počkej. To budeme muset tím pádem asi nejspíš teda ty policajty a takhle nejdřív dostat teďko, ale to budeme muset všechny teda jako, takhle jako nějak hledat, to je velmi dobré. To se mi celkem na jednu stranu docela líbí, že můžete takhle hledat prostě ty vaše, jak to říct, ty vaše lidi, který máte prostě zabít, to je fajn. OK, dělali jsme teda level, nevím, co je sakra tady ten pořadník, ale to fakt jako řešit nebudu. Pojďme se mrknout dál, koukám, že se mi odemkla Hugiho hlava, takže už si teďko můžeme nakustomizovat našeho charaktera a můžeme vlastně mít Hugiho hlavu, tak to je velmi, oh. Vy jste jako se můžete mi dát i toho maniaka, oh, no tak počkej, to chci vidět, hele, Hugi head, jasně, to mám plus 15 života, no tak to je dobrý, počkej, a co tady, máme jako se upgradeovat to můžu, jo, tak to je dobrý, to jsou jako HPčka, speed a vision, jakože asi nejspíš vidíme do dálky víc, to je velmi dobré, tak dobré, já jsem se jako takhle upgradeoval, charakter, počkej, můžu se na to mrknout, jaký tady potom další budou. Hele, Rockstar Head, Mr. Freddy Head, to byl Broken Head, OK. Nightmare Head, Pinky Head a Sheriff Head, OK. Tak to, hele, tady to bude fakt hodně, což na to. Ruce, nohy, dokonce i jako vzhled, nebo nevím, co je sakra tohle, ale to je hustý. To se mi fakt líbí. Já si ještě možná upgradeuju teda asi ten speed, přece jenom, aby on byl teda daleko rychlejší. Protože fakt jako, jo, je pomalej, co si budem. A jo, pojďme dát teda try, jdem to vyzkoušet do druhého levelu, takže pojďme se to mrknout, takže to teda trošičku jako takový divný, že vlastně ve finále já hraju za Hugiho, spojenýho s Freddym. Je to takový prostě weird, ale hlavně je teda čuště na to, jak jsem rychlej. Já jsem fakt daleko rychlejší, než jsem předtím teda byl, to je velmi dobré, to se mi hodně líbí. Tady máme jedno schovanýho týpka, nazdar. To se mi fakt líbí, že máme takhle jako rychlejší nohy, i když mi to teda tak moc ani jako nepřijde, ale předtím mi to teda tak přišlo, takže nevím, jak to teda jako mám teďko chápat, ale OK. Koukám, že někdo je schovaný tady, takže pojď sem, nazdar, easy, mrtvej, přišla policie, takže pojďme se na ty policajty teda mrknout, takže dobrý den, pánové, policajti, jste mrtví, instantně na dva hity, vůbec jste nevěděli. A koukám, že docela jako těch lidí jako je docela schováno, teda čuště na to, jo. Oni prostě někde tady budou, ale já prostě nevím, kde, to je to nejhorší. Čuště na to, furt se mi to neustále někdo, tady byl, možná, aha, ve stole, jasně. OK, ještě někde by tady v druhém stole schovali ty hasiči nějaký. A ještě někde, a jsme třetím stole, a je to vyřešený. To je poráda, to bych nečekal, abych to udělal zase takhle rychle, vodemklo se mi něco, a
Jasně, že se teďko odemykají věci právě na Hugiho, tak to je velmi dobré, aspoň tím pádem budu mít jakoby dneska i ve finále jako Hugiho jako komplet, to se mi líbí. Jenže já Demen jsem si teďko na sebe nedal, no tak jako nevadí, no co se dá reálně dělat, prostě jsem to jaksi prostě skipnul omylem, stane se. Normálně prostě každý udělá chybičku, že jo, a policajti už zase přišli, takže paráda. Pojďme zase zmrzačit, ej, dobrý den pánové, tentokrát jste se mě ani nedotkli, prostě předtím mi dali nějaký hity právě jakoby se zbraní. Tentokrát teda nedali vůbec nic, a další jeden schovaný, jasně. Já se ještě mrknu, jestli tady nejsou nějaký věci jako právě s tím zlatem, jo. Protože já bych třeba jako nejradši teďko dostával co nejvíc peněz, přece jenom za ty peníze, když dostanete ty prachy, tak jako, ha, tady, jasně, tak vlastně z toho potom můžete financovat právě ten váš upgrade toho vašeho animatronika, takže to je velmi dobrá. Dobrý den, ještě poslední, mám to, yes, paráda. No i můžete vidět, že za chvilku, teda za další level asi, nejspíš dostanu Rockstar Head, takže to je vlastně hlava Freddyho z vlastně Security Breache, jo, pokud jste teda neviděli moji sérii ze Security Breache, tak se na to instantně běžte podívat. Na mém druhém kanále Vandali 2 jsem natočil celou sérii z Five Nights at Freddy's, pokud jste ji neviděli, tak se mrkněte. Já se jdu ještě teda tam dát samozřejmě to tělo toho Hugiho, jasně. To je plus attack, 15 attack speed, tak to je velmi dobré, to se líbí. To se mi líbí. Takže co dáme? Mám 1400 coinů, takže bych si koupil teda nějaký upgradey. Koupil bych asi nejspíš level tady na tohleto a pak teda koupím asi rovnou takhle, ještě mám teda 400, mohl bych si něco koupit dál, ale bohužel mě ta hra teďko nepustí, musel bych se podat na reklamu, takže na to já úplně totálně kašlu. Pojďme se teda vrhnout dál, mám teda na sobě dvě věci z Hugiho a dvě věci z Freddyho, starýho, rozbitýho, vůbec mi to nevadí a já doufám, že teda někdy teďko jako dostanem zase znova tady jako nějaký upgrade, ale... Předpokládám, že asi jako po tomhle tomu spíš dostanu tu hlavu, ale já bych chtěl právě toho Hugiho mít komplet. To si myslím, že by mohlo být opravdu jako hezký, že by jsme měli komplet udělanýho Hugiho, který prostě bude modrej, hezký celý a ne, že budu tady jako rozdělený na to, že mám jednu část z tohohle, jednu část z tohohle. Já bych fakt chtěl být právě jakoby takhle, jakoby komplet Hugiho, no. Ale tady už na to policajti jsme dali úplně v pohodě, ty nebyl žádný problém. Je to tady teda, ještě chci kompletně jako všechno zničit, protože mi přijde, jako kdyby se tady někde schovávali. Ale není to tady. A tady je! A už jenom jednoho týpka, ten bude někde tady. To bude v tomhle, jasně, já to věděl. Mám to. Na pohodičku prostě, úplně totálně. Takže, Rockstar Head je teda naše, super. A ta by měla být teda asi nejspíš asi rare. No pojďme se na to mrknout, jaká ta hlava teda bude, protože to si mi právě jako plus 40 life. OK, plus 40 života, to je docela dost, ale abych se přiznal, já ten život moc jako extra nepotřebuju, tak si tam zatím nechám toho Hugiho, abych teda měl komplet s Hugim, ale asi tak, no, protože nemůžu třeba ty ruce, nohy nějak koupit, ne, nemůžu, škoda. OK, pojďme si teda dát další upgrade, já teda dám teda Vision tentokrát a dáme si teda i Speed, jo, mám teda jako dostatek prachu, takže úplně v pohodě a nevadí mi to nějak, takže jo, jdem do pátýho levelu, pojďme se na to mrknout. Můžu i auta ničit, no kámo, to se totálně rozpadly, to bylo totálně šílený. Úplně nečekal jsem, že se takhle rozpadnou. A hele, dvě holky, jasně, a třetí, takže parádička, tady, o, počkej, to je nějaký vylepšený policajt, to se mi moc nelíbí už teda jako, prostě čuš na něj, to je nějaký special poda, toho musím dostat víckrát, ty kráso, dělej, dostaň ho, no yes. Mám ho, i když byl vylepšený, vůbec neměl šanci, co to sakra jako mělo být, jako on si asi evidentně jako trošku myslel, ale vůbec si sedal, takže velmi dobré. Hele, to tady teda ještě prošustru, protože koukám, že dokonce jsou ještě nějaký teda zlatý věci, teda teďko už asi jako nebudou, ale vypadalo to předtím, že tady jako něco ještě bylo, ale jo, já už, počkej, já myslím, že ještě, že už mám konec, ale tak ne, ještě ne. Ještě ne, tady máme posledního, no jasný, mám to. A Rockstar Body, takže mě se teďko teda odemyká právě Rockstar Body, abych byl teda jako ten Freddy Rockstarovej. No, tentokrát jako, tady se to jmenuje Rockstar, ale on je to ve finále Glamrock Freddy, jo, takže... Ne, no, no, nebudu to řešit, takhle se tady jmenuji jinak, aby tady nebyl copyright, no, takže chápu to, že jo. Další level, pojďme se o to mrknout, tady třeba samozřejmě úplně totálně všechno teda jako zničím, lidi už se začínají schovávat, takže to jim nesmím dovolit, tady se někdo schoval do květináče, úplně totálně nechápu, co se tady teda sakra děje, jak se do hajzlu může někdo schovat do květináče, to fakt nechápu.
OK, další skvat, další policajti přišli, takže pojďme hezky tady uvítat. Žádný problém, hoši, už jste mrtví, takže nevidím v tom žádný problém. Úplně na pohodu. A můžu ještě teda najít někoho dalšího, protože jo, on bude nahoře někde, takže to bude někde u záchodu. Možná, že je schovaný v záchodu, kámo. Ne, v odpadkáči. Jak chcete, graci? Jak si tak, že byl schovaný v odpadkáči? Vážně? A máme teda Rockstar Body odemknuto a mě by celkem zajímalo, co ten Rockstar Body nám bude přidávat. Jestli to náhodou nebude nějaký speed nebo něco, ha, těžko říct, pojďme se na to mrknout. Rockstar Body dává 50 attack speed, jo, takže na jednu stranu to je docela dobrý, jo. Což teda to, jak bychom teda vypadali, kdybychom si dali takhle tady tu hlavu. Vypadá to velmi hezky, takže možná to takhle nechám. A pojďme si dát teda ten speed a vision a dám mi tohleto, já mám peněz dost. Fakt ho, musím říct, že ten jeden určitý level si fakt vyděláme jako hromadu peněz. Takže pojďme dál, já jsem spokojený, musím říct, že tato hra mě velmi baví, protože je fakt jako jedno po dlouhý době, kde si můžete zahrát za nějakého záporáka, za animatronika a je to fakt super, mě to baví. Dobře, jdem teda dostat zase znova policajty, úplně na pohodu, prostě tato hra je ještě k tomu tak easy. Ještě kdyby to bylo těžký, tak neřeknu, jo, ale je to, kámo, tak easy. Je to tak easy, kde prostě jen přijdete, někoho fláknete prostě a nazar je po něm, prostě opravdu nemá šanci. Prostě super, hej, je to paráda. Teď tam máme další ženskou, dobrý den. A ještě máme tady poslední ženskou, nazdar. To je tak jednoduchý, já jsem spokojený. Další věc, co se nám bude mykat, tak je Mr. Freddy Head. Je to celkem škoda, že nemůžeme mít jakoby ty věci z toho Hoogieho, jo, přece jenom nejde tam teda nikde, jakože bychom, počkej, já se na to ještě kouknu. Jo, pozor, ať to vidím, hele, Hoogie Arm za 200, to můžeme koupit, no tak počkej, tak to já chci mít komplet teda s Hoogie Woogiem, jo, prostě já chci mít komplet, ručičky, děkuju, a nožičky, nazdar, a jsem Hoogie, nice, jsi si jako animatronik Hoogie, ale vůbec to nevadí, protože mně se to strašně líbí. Takže jo, to jsem teda nevěděl, že to musíme teda kupovat, ale tak aspoň, že už to konečně teda aspoň vím. Já rovnou teda koupím asi, no teďko to nekoupím, ale chtěl jsem koupit rovnou i Rockstar League, aby jsme ještě tak tady chodili právě za toho Glamrocka. Ale to teďko nemůžem, ale já jsem rád, že konečně můžu chodit teda za Hoogieho. Tak pojďte se pomazlit Hoogiem, nazdárek! Pojďte se pomazlit, no tak, já jsem takový ten mazlivej, že? Úplně totálně mazlivý, jako na féra, jo. Pokud jste viděli i můj průchod hrou Pupy, cože? Poppy Playtime, jo, já jsem natáčel první díl z Poppy Playtimeu, první vlastně kapitolu jsem natočil kompletně celou, taky na mém druhém kanále, takže pokud jste to neviděli, takže napravte, jo, mrkněte se na to. A jo, vlastně bylo to fakt jako docela dost děsivé, teda jako co si budem. S Hoogiem jsem se tam teda celkem popíral, to bylo velmi divné. No, OK, to máme teda taky vyřešený. Odemkla se mi teda hlava, máme teda Mr. Freddyho, Mr. Freddy se to jmenuje, snad já teďko nevím. A já si možná teda odemknu nějaký věci, co tady máme. Jo, Mr. Freddy Head, dává 20 života navíc. Jo, why not, ale s tím Hoogiem to zvládám. Já bych řekl, že to budu zvládat i s tím Broken Headem, jo, prostě s tím starým Freddym, ale... to je asi jako ve finále úplně komplet jedno. Koukám, že když udělám dva levely, tak se mi odemkne nějaká úplně kompletně nová lokace. Pojďme se do toho teda vrhnout, tak já teda dodělám ty dva levely a pokud budu mít dostatek peněz, tak bych teda asi si i potom teda koupil na novou lokaci úplně totálně nový nějaký jako věci a byl bych kompletně jako nějak úplně kompletně jiný, že bych měl nový komplet, bylo by to podle mě dobré. Jsme tady v troubě někdo schovaný, jasně, tak to určitě, kámo, tam se moc teda jako přejmě schováš. Já se tady takhle teda projdu, ještě samozřejmě sebereme různý věci tady z těch automatů, protože z toho prostě nejvíc peněz a vydělává se s tím úplně totálně jak svět, no prostě rozumíme si. Tak a tady ve stole máme posledního, tak to zabijem a je to vyřešený. Předpokládám, že teďko se mi tady bude dávat teda, že jo, dělá se tělo, no. Myslel jsem si to teda dobře, takže jsem rád, že se mi aspoň odemyká nějaká další věc, ale teďko už budeme mít evidentně asi level s nějakým bosem. Takže pojďme se na to mrknout, já jsem fakt zvědavej, jak to bude vypadat, když tady budeme právě nějakého toho bose, aby jsme teda jako ty policajti teda jako nějak dali, no, jako uvidíme, já doufám to, že teda ty policajti dáme úplně na pohodu. Koukám 200, už jsem si hezky viděl, už mám přes 2000, ukaž mi toho bose. Ojojojo, to je takovýhle týpek, dělej, dostaň ho, dělej, flákej ho, pořádně, nice. Ale tak ne, že ne, jo, ale policajt teda neměl vůbec sebemenší šanci. Ten vůbec nevěděl, takže, kámo,
Kámo, měl se snažit víc. Měl se snažit víc prostě, to vůbec. Teď si samozřejmě ještě vezmu tyhle ty sochy, protože z těch jsou taky pořádný peníze a jo, jdem teda dořešit tyhle ty lidi. Jeden člověk, druhý člověk a je to vyřešený. Jednoduchý, kámo, jak sviň. Ale odemknutí tělo, já jsem spokojený. No a teďko jsem zvědavý, co se nám teda odemkne za nějakou novou lokaci, protože já vůbec nemám šanci, co by to mohlo být. Myslím si, že, jo počkej, takže mohlo to asi nová lokace přímo nebude, ale prej tam budou nějaký dárečky. No tak to na jednu stranu zase jako beru, to vypadá jakože dobře. Pojďme za Hugiho, jo? Pojďme si zahrát za Hugiho, dostanu doufám dárek, jo. Je to úplně jedna ta samá vlastně lokace. Oni mě nadžibejtovali, já jsem očekával, že bude nějaká nová lokace a nejde teda vůbec nic, což je teda velká škoda. Takže děkuju hro, že jste si ze mě udělali takovouhle v vozovkách srandu. A jo, nic jste s tím nedali, takže parádička. Je tady aspoň všechny povraždím, nazdar, poslední a čau, i dokonce bez policajtů. Na pohodu. Takže on ty policajty pozabíjel ještě v postgameu, já jsem to už nehrál, on je zabil sám, protože oni k němu doběhli, ježiš, jsou dementi. Aspoň jsem dostal zadáču nějaký další peníze. Oh, sheriff head, pěkně, pořádej sheriff Freddy, kámo. Nejvíc, jako totálně. Tak jo, hele, já jsem spokojený, máme to vyřešený a jo, viděl bych to asi na to, že bych to tady asi dneska ukončil. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud dáte like a jo, my se uvidíme když tak asi někdy příště u nějakého třeba dalšího pokračování z tohohle, anebo z něčeho jiného. Tak zatím se mějte, čus.